Servus lidi, mé jméno je Destru a vítám vás u dalšího dílu Sektoria ze série Multiplayer a jsem tady společně s Renem. Čau Reno. Čau čau lidičky, zdravím vás. A my jsme tady debatovali a dlouho debatovali. Zapomněli jsme, co jsme chtěli, co jsme měli rozdělenýho. A vzpomínali jsme si, co jsme vůbec dělali a nedělali. Tak, moc jsme to teda nevymysleli, ale Reno se vrhne na výzkum, když je ten vědec, kterýho já blbec jsem měl zachránit, že já jsem se to nevysral. A udělá flašky číslo 3, což jsou modrý, že jo? Ty jsou z obvodu, baterek, oceli a překarače, filtrovacího, pamatuješ si to, jo? Jasný, všechno to a máme. On si teda bude hrát tady s tím a já si půjdu hrát s lesem. Jinak lidi, trošku jsme hráli za kamerou, tak jsme si tady trošku zvětšili železo a takové věci, no. Jo, Udělali jsme si předělávka. elektrárnu. Ano, povídej dál. No, udělali jsme si elektrárnu, která je až někde důle u vody, to vám pak Lord když tak ukáže. To jako mám běžet, jo? Nemusíš, tak jim to ukaž na mapě, ne asi. To ty děláme. No, moderní technologie. Jak tam jsou tady generátory, co jsou tady, tak jsou tam dole. Jo. S tím 112. S tím nám pomáhal můj synek Filipek, tím toho zdravím. Je jistě, já též, ahoj. A tady vlastně jsou dva bloky na železo. Myslím, že na mě viděli lidi, nevím, nejsem si úplně jistý. Máš tady díry v podlaze, jen tak pro info, jo? Okay. Jo, tam určitě něco zebral, že jo? To no jistě, to víš, jo. To jinak to tam a nebylo. Tady jsou vlastně dva bloky mědi a všechno to stíhá. Komám beton, docela i dobře se zkoumá, to jsem mu zapínal na začátku, co jsme začali. A utekla 2 minuty už je vyzkoumaný, to není špatný. No tak a já jdu pracovat na ty flaškách, než ty se vykecáš. Jistě. Potřebuju palivo pro plamenomet. Palolomečící. Budeme palolometit. Tady tenhle se tady sere lidi a fakt jakože jo. On teda tenhle vám nevyčistí úplně dokonale. Jo. Že on prostě bude vynechávat. Ale to mě nevadí. Já se o to postarám. Jo, protože on vám některý stromy schoří, to je pravda. Ale některý tam prostě zůstanou stát dál. A už jich není tolik, hele, beton hotovej. Tak vyzkoumám asi vláčky, ne? Asi jo, no, to budeme asi potřebovat, no. Jo, asi určitě. Vy náhodou jste si všimli, že Reno má jiný hlas? Tak má jiný mikrák, má nový mikrák. YouTuberský mikrofon. Zase to nepřeháněj. No, tak dobře, no, tak ne, no. A tak. Ty postavím to. Jsou trubky, já mám trubky ty. Kde je trubka? Trubky jsem ale nedělal, nebo dělal. No, já si uvědomím, ruce. Hele, jestli jich je dost, tak jsem jich dělal já, jestli nejsou žádné, tak to měl na starosti ty. To je jasný. To je jasný. Jak jsi, kamaráde? Mohl jsi se mít dobře. No, ne, ty to říkáš špatně. Já to říkám podle sebe, já nemám copyright, co? Pokud budu jsem copyright, a to bude to špatný. Tak, já už mám plamenomet. Já. Tak to nepotřebuju, já si nestačím ten plamenomet. Oh yeah. Přemýšlám. To bude stačit jedna montovna na ty filtrovací překladači, že? Asi jo. Přemýšlám, jak to spitlík. Tak. A jdeme pálit. Hoří les. Ty čekáš, že jich musí být hodně, jo? Čeho? Těch montové na ty modrý. Na pohodě. Neboj se. Dobrá. Všecko to poteče tady. Jo? Kopce ale, dolů. Dobrá, budeme ti věřit pro tentokrát. Tak, já jsem si sebral náboje, jo, už to hoří. Lidi, někdo tady v lese si opejkal. Není dobré, hezký. V lese si jinak oheň nedělá, jen tak pro info, jo, ale tady jsme ve hře, tak co bych si nezapálil nic. Tady bych chtěl postavit zastávky, tady na tom lese. Tady v tom lese, teda na té planině, ale au, já být hodný. To by věřil, že člověka oheň opálí. Jo, je to hnus.
A ten se 59. Ty a hodný, no to by mě zajímalo, kde ty jsi mohl být hodný. Já jsem vždycky hodnej. No, No, když slyšíš, že ne, jo? ne. Není to hezký teda. Jo, výzkum. Máme tady velký znečištění, koukám. To vypadá, když hoří lesy. Jo. Jinak ten výzkum jsme udělali, nebo na ten plánovec jsme neměli vůbec započatej. A díky našemu super truplu výzkumu, mému, máme výzkumy během chvíle hotově. Ano. Hej, to je strašný dneska. Ano, je to jen díky Lordovi samozřejmě, protože jako... Je, ale ten tvůj net je dneska teda na zabití, kamaráde. Je bedny, logistické sloty hráče, zkoumám. Máme 5. Jinak bychom se chtěli dostat k robotu. Dobrý den. A je. Co je? Oheň? Já ti dám taky oheň. Jdi s ohněm pryč. Oheň? Lorde. Dobrá, jdu pryč. No jasné, až už mě to tady zapálíš, hoří to tady, tak jdeš pryč, že jo? Tak já se vrhnu na co? Co pak budeš po mně? Já bych vyrobil ty mota destruktory. No však já, že půjdeš dělat to? Že bych šel vyrábět ty ve velkým výrobu, by jsme tam vozili prostě suroviny a dělali z toho ten Unicom. Který pak se následně dá předělat na cokoliv, že jo? No jasný. Uhlí ho moc nepotřebujeme, bo jako jo, ale ne takový množství. A určitě ho tady ve okolí je docela dost. Tady i ty mědi a cínu a blá, co ještě všeho tady je. Jo. No jistě. Jo, takže bych to tam ládoval a... Já ten les má nevýhodu, on jakoby je sice schořelej, ale furt tam jsou stromy. Au. Pálí to. Jo, hele, byl pod tím kámen dokonce. Lesem. Dobrý. Říkala, že nemám svíty. Že nemám svý... Ale jo, vyhořel docela dobře, no. Reno, to by půjčit něco. Proč mě půjčit něco? Co jsem zase provedl? No tady byl dřív les. Chudák. No tak když si dávno, jako, než se začal zrát, že? Samozřejmě. Takže já potřebuji červené obvody, ocel a baterky. Jo. Dobrá, no já se tady přestanu motat a začnu teda taky pracovat. Takže potřebuji montovny. Mám... Ty a pracovat, jo? Provokuj, to víš, jo? Pečku, jenom provokuj. Vidíte ho? Slyšíte ho, jo, lidi? Mě. Mě ne. Tak já tu nekradu, jo, kdyby jsi se ptal. Čau. Tak, já tu taky nekradu samozřejmě. Ještě. Tak o to je to všichni ví. Tím známe, víš co. Jo, já potřebuji ten... Co je? Já to potřebuju vyrobit. Ale 10. Já to budu vyrábět taky celý týden, ale. To, počkej. Jo, to, aha, už vím, co to tu je. Ne. Ty vole. Ajej, lidi. To začíná. Budu Durotal. Charge. Mám charge, nebo nemám? Jo, mám u sebe. Co se takové po 9 kg? Aha, dobrý. OK, a tady potřebuju... Ne? Já nemám Durotal. Dobrá, neřeším. Já mám u sebe teda, takže já vezmu montovny. Tam je sem. A vyrobím tady ty... Bych možná mohl začít vyrábět tam. Tak uvažuji. Já i mohl, no. Tak. Co? Ale vyrábět tady takový menší produkt. Jsem ho mohl možná vyrábět už ve městě, že jo?
Asi jo, já se na to vrhnu. Já nechám vyrábět a jdu to dělat do města taky. To stačí v modrých montovnách, že jo, udělat. Aspoň ho budu hlídat. Ne. Já sebe, já sám sebe. Pohoda. Dobrý den. Dobrý. Pracuje. Samozřejmě. Myslíš, že jsem nějaké Bčko? Já. Jo. Dobrý, tak co to teda potřebuju? Potřebuju na to charge, železný plát. Dobrý, ten tam máme. Durotal. Durotal asi nevyrábím nikde. Tady třeba. Ne, tady teda ne. Takže musím najít. Ten je tu. Jo. Vyrábí tam z toho. OK. Vyrábí se v pressureu. Kde? Tady. Jo, vyrobím si velký. Jo, já to koukám, tak tady to si můžu pobrat, to tady vyrábíme. A jinak... Jo, jinak to moc nevyrábíme, koukám. Reno si hraje zase. No jo, no. Kdo si hraje, nezlobí. No, to není tvůj případ, ale. Aha. Jo, dobrý, mám. To na elektriku? Yes. Dobrý, mám to na elektriku. To mi nevadí. To jsem vlastně i rád, že to je na elektriku, protože nemusím sem tahat palivo. Tady v tom se mi teda vyrábět ten Durotal, ta paleta. A já to nastavím jak? To je tady ta. Takže. Sem. Tady. Jo, výborně. Podzemní pás. Tam vyrábíte, pane. Jak vám to jde? Vidíte. Flašenky vyrábíme, flašenky. Už jo, už. Už vyrábíme, nebo se jenom o to furt snažíš? No ještě se furt o to snažím, jako... Ježišmarja. Tak to jo. Já zkoumám, pomalinku. Mě to teda nebaví, nebyl by špatný ten autofil. Teda autovýzkum, protože tohle je opravdu pokus. Takže. Ale mám teda vyrobený Durotal, železný plát a potřebuji charger. Ne, tady, z čeho je? Ne, takže tu další tady tu budovu. Basic Machine Frame. Basic Machine Frame. Contactive Coil. Motor. Došly motory. Kdyby čucháš zrovna na ty potřebuješ motory. Pro motory. Je tam dole si nějaký vyráběli. To že to je, co se tu měj, to víš, že jo. Ty jsi mě vyřežal zase kolečka, Jinak pro info, kdo by nevěděl, tak pásu se sbírá F-kem. Jo, tak pro info. Ocel nepotřebuju, taky ne. Brány dokončený, výborně. Tady to můžu. Super. A potřebuji ještě jeden pressure. Compress. Electric form press. Form press machine. Oh yeah, takže tady. Tak. Se vyrábí vlastně z toho nutrielu. Ne zase tady. Vyrábíte z toho, druhý vyrábíte z toho. Kilováč. Ten já dám. Sem. Já to teda musím posunout opatrovejš. Takhle. Výborně. Jak tohle bych asi mohl dát tady. Jako vývod. A tohle dám sem jako vývod. Výborně. Nebo kolik mám pásu? Jo, ještě dost. Tak. To prodloužím. Podzemní pás potřebuju. Tak. Ten dám kam? Jo. Tady. A tady. Tak tady ne zrovna, ale naha byla. Tady. To by to roboty už. Nemůžu si pomoct. To bych chtělo, no. Mi to je taková ta
Pomocná síla. A já? No, ty jsi samota. Jo, počkej, Samo ale jednotka. mám takový... Pak? Takový menší problém. Jo? Mhm. Okay. Potřebuji červené obvody a oni jsou daleko ode mě. Musím jít s nima asi s proudem zpátky. Určitě no. Ty dáš rozdělováč a jdeš zpátky. No. Sednout. Mám co zkoumat. Mám auto. Chceš auto? Já chci auto. Auto. Mhm. To vyrob. Tak. Dobrý. Jo, tady bych si mohl dát ale lampy. Že tady absolutně nic nevidím a pochybuji, že vyvíjí taky něco. Elektriku ne. Kde by mohly být lampy? Tady. Moderní lampy sem dám. Nevčí, nemám třeba nějakou? Nemám. Dám moderní lampu. A už tady světlo. Výborně. Tady dám druhou. Tak. Tady teda se těží kámen lidi. Nevíme proč. Ano, těží se tam kámen a my prostě nevíme proč. Ale stavil to Renault, takže já jsem z obliga. Dobrý. Takže to stavil Renault. pokud jsem to stavil já, tak je to určitě na dobrou věc. Každopádně. Co si Ty máš budu zase namlouvat? Máš zase výmluvu. Já jsem nikdy nic špatného neudělal. Jo, aha. Tak to jo. Samozřejmě jsou tady jedinci, kteří jsou jiného názoru, ale s takýma se brzo rozváže pracovní poměr a... Čet si to jo, co tam psali lidi jo? Co? Že o těch generátorech, že jsi to stavil ty. Hele, Já jsem ti říkal, aby si sloupila nahoru, no kamaráde. hele, musíš si uvědomit jednu věc. Že to jsou furt tvoji diváci, že jo? Tak oni proti tobě nepůjdou, že jo? Protože si řeknou, Lord by přestal točit videa třeba, že? Nebo já nevím. Ne, diváci jsou upřímní prostě, no. Máš smůlu, kamaráde, se z toho nevykroutíš. Jo, takhle to řeknu. Tak, už mám všechno, potřebuji akorát montovny, výborně. Prostě máš smůlu, chlapče. No dobře, no. Ty to potřebuji ale víc, takže to ještě přidám. A má to 3 ingredience vlastně. OK. Já je narvu prostřed. A vydávat to budu tady nahoru a tady dolů. Pozatím to dám do beden. To dám do bedínek. Dáme to mít v bedínkách. Dám sem co? Já dám ocelovou a dám ji tady. A spojím to. Takhle. No. Chlapče. Co chlapče? Jaký chlapče? Co máš? Už to bude? Nemám matroš na... Na co? Dobře, už jedou modré flašky. Jo? Mhm. Sice poskromnu, ale... To vodou no. Řekl se ti to? Ne, já jsem tady asi jsem tu něco posral. A je. Lidi, vy připravte kameru, jdeme. Ještě to nenahrávám. Co Ne, jsi? ale počkej, ale to není moja chyba. Jak to? Tam je ved. Nebo co tam je za chybu? No já nic, teď tady nám nejdou pásy po druhé straně, tady vrať se. Kde? Ano. Takže tady mají být to, že jo? Tady. Má být pás, že jo? Takže to zase já, že jo? Nahoře byl pás, kdo pak ho odkopal? No? No to by mě taky zajímalo, který blázen to tady tak posral. No. Asi já, no. Dobře, tak teďka se přiznávám diváci, no. Tak omlouvám se. Prostě jsem to tady celé posral, no.
Takže nám nejel výzkum. Mám ještě otázku. Já jsem to Jo. koukal teda dřív, jo, ale teď mi to nedalo. Teď mi to prostě nedá, já se musím zeptat. Mě. Ano, tebe. A je. Pojď sem, Víš tady. co, víš co, ale je zajímavé, že se na to ptáš až do videa, že jo? Hlavně, že jsme tady půl hodiny před videem si tady vykládali a už se z mě na nic nechtěl ptat, že? No jistě, protože to vzniklo až tady ve videu. Ten problém. Který? Já jsem tady u těch tvých překladačů, pojď se podívat. Počkej, vydrž, já si tady musím nabrat věci, abych si mohl dělat překladače. No, už jdu. Tady jsem nepochopil jedno zapojení, musíš mi to vysvětlit. Tady, No. tady jsem to nepochopil. Proč to tady takhle? Počkej, co, proč je tady tahle, tak... Ty to nevidíš? No to musel někdo pokazit. No. A kdo? To bylo takhle. No to už je tady díl, to už jsem procházel, tak to takhle bylo. Proto se tě na to ptám? A ty jsi to teďka Tak má schválně být? pokazil, schválně se pojďme na video. Klidně, podívej se. Tak někdo pokazil schválně a... Tam to táhneš. Ne, to tam nepotřebuju. To je jenom tak, že jo? Ne, Tam jo. Tak. Tam jak to bylo dobrý, no. tak, už je to spravený. Ježiši Maja. No vidíš to, ještě že jsi mě zachránil. No? Že nemáme prodlevu zelených flašek. Já si říkám, proč se zkoumá tak pomalu. No jo, protože tam nebyly ty pásy, že jo? Určitě, že jo. No, tak já jsem se vědomat dá práci teda. Tak. Mě tady vyrušil. Důležité je, že pojedou prostě zelené, že jo? No jistě. Je to důležitý, že jo? Jo ne, ty z toho máš srandu, když nejedou. No jo, no. Tak protože jsem zelené nedělal já, že jo? A? To neznamená, že to nemůže ale fungovat, že jo? Chlapče, to je mně úplně jedno, že to ne... Jak to, že mě nejedou cel? Jak to, že... Jo, už, aha, já jsem mu nezapojil ještě. Dobré, už. A je. Ne, já jsem to tady trošku jsem to tady předělával. A já prej dělám to, jo. Já prej. Hehe. To je nejlepší. Já jdu nahoru. Je začala pěkná tma teda. Já se bojím. Takrát tady začíná strom. Začínají lesy. Tak to ne teda. Potřebujeme něco les? Nepotřebujeme, že ne? Ne. Potřebujeme na něco zeleného, porychenka dozadu potřebujeme, sakra. No, asi nám to nestíhá trošku, no. Nevadí. Tak určitě. No. Au. Oheň. Jo. Mě zajímalo. Stejně, já To by jsem mě šel dělat, zajímalo, co by tě zajímalo. Mluv. ty, až jsem to neudělal, ne? Jo. To zase. Pojď sem. To Kam? ale já fakt ne. To já, kámo, fakt, ale určitě ne. A je. Co pak? Jdeme. Tam máš zase. Ale to já ne. Já jsem na to teďka došel. Ale já ti neříkám. Co tam máš? Ale stavil jsem to já, ale to já fakt ne. Ne. Koukej, jak jsou skroucení. Tady ti roboti. Ty proved. No oni jsou otočení úplně jak nemají, že jo? Ale to fakt Draho. já nebyl. Jsme tu ho měli šotka, no. Já Oni se nevím. tady museli nějak zaseknout. Asi přidám ještě, ne? Co? Těch zelených.
Jo no, já teda přidávám železo, protože nestíháme. Jo. Jako vůbec. A jinak, já bych končil, máme 25 minut, bude ideální. My už máme 25 minut. Ano, Teda. ano, bylo máme. rychlý video. Bylo hodně rychlý video, no. A já jsem vlastně neudělal, že jo? Jsme nezapojil. Ček, to je jasné, lidi, já jsem Mlč, udělal, mlč, vůbec nic neříkej, nic se ti já jsem nestane prostě normálně. udělal celé flašky, jako, a teďka musíte lidi uznat, že jsem udělal víc jak Lord. Jo. No jo, ale já to mám bez chyby. To Ty kecáš. tam máš kopanců v tom. Přestaň mi tam brát pásy, kamaráde. To vůbec neskoušej. To je parcha, viděli jsi to? Jak zmizel, ne? Že Ty jste ho vole. vůbec neviděli. Ty krásný. Počkej, a co tady jako působíš, jako železo si sem dotáhne, aby si tady mohl sesat, že? Ne, já potřebuju Ano, matroš. jasné, já už to vidím, že my potřebujeme železo, protože nám vůbec nestíhá, no bodejť, jako když si přes půl mapy jako natáhne pásy s železem, tak bodej by to fungovalo. A tak potřebuju výrobu tady, ne? A na co? Tady na Alien Fuel Cell potřebuju. Však já Výrobu. šel dělat tu výrobu těch fialových těch kostek. Ano, Toho uniku. ale na to potřebuju Klitoma Restruktora, ten potřebuju na to Alien Fuel Cell, který mi právě došel. Tak co mám dělat? Tak si ho vyrobím, ne asi. A netáhnu kvůli tomu 10, půl mapy mám železo. čekat 10 těch, jo, sekund, si vyrobí jedna, jo. No tak to tady 20 minut děláš nic. No, místo toho, abys 10 sekund. Hele, já jsem dostal achievement. Ty ne? Ne, Já jsem dostal super achievement. jo, Nevíš jaký. ne. Zapálil si stromy. Ano, Je to jasný. pyroman. Jo. Ty jsi strašný, ty. No a mě něco mi to říkat lidi, vidíte? Se podívej okolo sebe. No šáku, dáci tady zhořeli. A jo. Živý dým. Oni hoří. Omyl, oni hoří. Tak to jo, no. No, tomu se říká částečně vykácení lesa, no. Dobrý, OK, dobrý, beru zpátky. Kdyby se ptali ty, bylo to Reno. Ne. Já jsem achievement teď nedostal za pyromana. Kdo ho tady dostal? Počkej, kdo ho? Řekni to. To já nevím. Jo, najednou nevíme, aha. Jak se ti to nejede? Jak to? Přestaň mi tu ničit pásy normálně. To ten oheň, to se Já zhořelo. ti Diváci ti dám- přiznejte, že to tady zhořelo. dám oheň. Dívej, je. Au, to pálí normálně, když do toho vejde. Hej, já mám málo života, neblázníš. Já Já neběhám umřu. přes to. Máš Tak nějakou přestaň- rybu u sebe? Já nemám žádnou rybu. Já Taky ne. umřu. Ale to Taky se mě ne. doplní, že? To se mě doplní, když Ano. nebudu nic dělat. Chodit do ohně třeba. No, to by, jako nebylo by to špatný, no. Tak jo Super. lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Reno teď měl takový menší výpad, tak ho omluvte. A on zjistil teď ve svým věku zjistil, že oheň pálí. A doufám, že se budeme těšit. No, A docela dost pálí. no, mě taky ubral docela dost. A doufám, že se vám tenhle díl líbil. Doufám, že se těšíte na další a my se uvidíme již brzo u dalšího dílu. Tak se mějte a ahoj. Čau.